soupeřů na světových šampionátech. Britové teď mají stejný sled zápasů jako před 3 lety ve Velké Británii. Letiery. No, Američané ještě mohou zahrozit oslabení v posledních sekundách. Ale ten už neměl moc času, jste to zpracoval si to a ten vidět ten kotouš tedy předně. Ještě ale si vzal puk Myers, pík a Myers tečuje, Američané vedou 1-0. Ta následná nahrávka přijde na píka, který nikak nezazmatkuje, podívá se, on moc dopředu vidí Myerse, který tam má. Tečovaný puk, ale Vysl stihl zareagovat, teď ovšem byl zcela mimo svoji pozici. Ano, v podstatě vůbec nevěděl ten kotouš, že se otáčí. Na druhou stranu. Ano, on se otáčí úplně na druhou stranu, než má. Úplně krouží po levém kruhu a čeká, až na něj přijde přihrávka, ale ta nakonec nemusela. Podívejme se ještě jednou, Vysl v podstatě sleduje, nevidí vůbec. Farrell udělal dobrou práci, on naznačil. Vysl připraven, Schmidt, Jones a Bellows ještě v závěru, další ostrá rána. 2,3 sekundy se vrátili zpátky na kostku a Swayven už může být v klidu, protože kotouč je v rohu.